Máte doma psa a chcete si pořídit ještě kočku? Dá se zařídit, aby se oba bez problémů snesli? Jak? Je skutečně kočičí krmení kvalitnější než to pro psy? V čem se liší? Jaké zdravotní problémy hrozí psům, pokud budou jíst kočičí krmení? A naopak, vítejte u dalšího dílu. Tyhle záběry splňují zažitou představu o soužití psů a koček. Tyhle pak většina z nás bere jako roztomilou výjimku. Podle veterinářů je mezi psy a kočkami jeden zásadní rozdíl, který se projevoval především historicky v jejich přirozeném prostředí. Kočky byly vždy osamocení predátoři. Nebyly tak a do značné míry dodnes nejsou schopné číst emoce z výrazu jiných tvorů. Psi to mají přesně obráceně. V době, kdy se kočky a psi živily zbytky ze stejných míst, pak docházelo ke konfliktům, které nebyla zvířata schopna odvrátit. Když ovšem mluvíme o domestikovaných zvířatech, o psech a o kočkách, kteří žijí s náma v domácnosti, tak to už je úplně jiná kategorie a je to strašně individuální. Je řada domácností, která chová psa a kočku a jsou kamarádi, občas pes prožene kočku a občas se stává, že i kočka prohání psa. Geneticky žádnou mezidruhovou nenávist kočky a psy naprogramovanou nemají. Podle odborníků je tak především na nás, abychom se je pokusili naučit žít spolu. Při dodržování několika základních pravidel nemusí být soužití psa a kočky pod jednou střechou velký problém. Ve chvíli, kdy si pořídíme k psovi kočku, anebo naopak, je třeba zvířata důkladně seznámit. A to pod naším dohledem. Dva členové domácnosti by si měli vzít zvířata na klín a nechat je očuchávat. Když po sobě začnou vyjíždět, je třeba pracovat především se psem. Důvod je prostý, se psem se člověk lépe domluví. Pes je smečkové zvíře, které s člověkem žije víc než 14 000 let. Za tu dobu si na sebe stačili nejen zvyknout, ale hlavně si dokážou vycházet vstříc. Kočka žije s člověkem jen zhruba 4 000 let. To je podle odborníků příliš krátká doba na nějaké velké přimknutí a porozumění. Především tedy ze strany koček. Psa ani kočku není dobré jakkoliv kárat, lepší je takzvaná pozitivní motivace. Přijímá-li pes kočku v klidu, je třeba ho odměnit. Ideální varianta je, když pes kočku přijme za součást smečky se všemi jejími zvláštnostmi a začne ji respektovat a nechá ji být. Určitě tam funguje žárlivost, kdy to zvíře má pocit, že tohle byl jeho domov, tohle bylo jeho teritorium a teď do jeho teritoria vlastně přichází nějaký cizí organismus a cizí zvíře, tak má pocit, že si musí ochraňovat to svoje prostředí. Je třeba vytvořit bezpečný prostor, do kterého má přístup jen kočka nebo pes. Kočky preferují vyvýšená místa, tam mají rozhled a především pocit dominance, kterou si pak nemusí dokazovat jinak. Psi mají obvykle rádi pelíšek zastrčený v rohu. Důležité je také místo pro kočičí záchod. I tam musí mít kočka absolutní soukromí. Pokud by tomu tak nebylo, může začít znečišťovat byt. To samé platí i během soužití psa a kočky. Pokud pes nechá svůj pach na kočičím záchodě, pak se může stát, že kočka toaletu odmítne a začne chodit jinam. Socializace hned od narození mívá rychlejší a lepší výsledky. Ideální je pořídit si kotě a štěně současně. Oba druhy procházejí takzvaným obdobím důvěry. U koček je to doba mezi 4. a 8. týdnem, u psů pak mezi 5. a 12. Když v tomto období poznají, že jim nehrozí nebezpečí, dokážou přijmout jiné zvíře za přítele, případně ho alespoň nechápou jako konkurenta. To se asi nedá říct, že by existovalo nějaké plemeno, které by bylo vhodnější na soužití s kočkou nebo ne. Vždycky je to o té individualitě a i v rámci jednoho plemene se najdou psi, kteří budou vůči kočkám agresivnější a nebo budou vůči ním přátelštější. Pes i kočka samozřejmě musí mít vlastní misky na potravu i vodu. Obě zvířata si je chrání jako součást svého teritoria. Proto je vhodné krmit obě zvířata odděleně, například kočičí misky mít na místě, kam se pes nemůže dostat. Tohle pravidlo je ale, ještě víc než pro vlastní soužití, důležité pro zdraví. Kočka i pes jsou jiné živočišné druhy, potřebují proto jinou stravu. Tomu je přizpůsobená receptura.
Například kočičí žrádlo je bohatší na bílkoviny a tuky, kterých pes potřebuje méně. Pokud bychom psovi dávali kočičí krmení, překrmovali bychom ho a velmi brzy by se u něj projevily problémy způsobené nadměrnou váhou. Přebytek bílkovin také způsobuje přetížení jater, ledvin a poškozování vylučovacího systému. Důležitý je také vitamin A. Ten kočka potřebuje dostat hotový, protože si ho neumí přetvořit z beta-karotenu, na rozdíl od psa. Pokud by tedy dostávala jen psí krmení, trpěla by jeho nedostatkem. To samý taurin. Taurin je sírná aminokyselina, kterou kočka potřebuje pro mechanismus vidění a biochemii přenosu vzruchu v srdci. Takže bez taurinu by kočka oslepla a pak by se jí zastavilo srdce. Řeč samozřejmě není o jednorázové záměně. Zdravotní problémy u psů a koček může způsobit dlouhodobější, podle veterinářů zhruba 6-měsíční podávání nevhodného krmení. Na závěr je třeba ještě vyvrátit jeden mýtus, tedy že kočičí krmivo je kvalitnější než to pro psy. Ono se sice říká, že kočičí krmivo je asi kvalitnější, protože psi ho preferují, když nasypete psí krmivo a kočičí, ale není to tím, že by bylo kvalitnější, je to dáno tím, že má jiné složení, má tam vyšší procenta bílkovin, což je fyziologický pro kočku, kočka to potřebuje, ale pes to cítí a je to pro ně aromatičtější a tudíž zajímavější. Příště se podíváme na to, jak asistenční psi ulehčují život lidem s nejrůznějšími handicapy a řekneme si, která plemena jsou pro pomoc ideální.